Zdravím přátelé, myslím, že je na čase, abych vám trošku objasnil nějakou určitou situaci, která momentálně nastává. Někde se něco šušká, někdo něco ví, někdo něco tuší, ale je tady taková ta otázka v tom, že vlastně minimálně je to trošku donutilo v tom, že se mě poměrně čím dál víc lidí ptá, ty jsi prej skončil vědu, jo, ty kráso, co budeš dělat, nebo co, jak a proč a tak prostě. Tak jsem to chtěl tady tím videem trošku objasnit, upřesnit, abyste ty informace nějaký měli přímo od zdroje nejlépe, že jo, to jsem momentálně já, takže vám to rád nějakým způsobem vysvětlím. Pravda je taková, 21 let dělám vlastně v jedné firmě, což je poměrně dlouhá doba, ještě předtím jsem tam dělal brigádní a blablabla, to jsou prostě zase spoustu jiných detailů, nicméně pro mě už je to poměrně dlouhá doba, pro mnohé bych řekl taky, ale jako díky tomu, že vlastně jsem se od klasického řidiče skladníka propracoval vlastně postupně až na nějakého vedoucího provozu a vlastně ukotvil jsem se třeba u toho vývoje jako šéf-konstruktor a mám za sebou spoustu koloběžek, vlastně současný momentálně celý portfolio mi prošlo rukama, je to vlastně každý kus moje srdcovka, je to všechno super, ale je to samozřejmě únavný a spíš ani je tak únavný, ale spíš, že ten člověk, nebo já konkrétně, kdybych to měl vztáhnout na sebe, tak potřeboval nějakou změnu. A jestli bude lepší nebo horší, to je tak nějak trošku jedno, ale nějakou takovou změnu. Ale to neznamená, že by pálil mosty, nebo nějak by říkal, tyjo, prdím na koloběžky, nebo něco takového, to vůbec, na koloběžkách chci jezdit, mám je rád a mám na to napojený vlastně spoustu kamarádů, část rodiny a byl by vlastně špatně, kdyby to prostě vlastně celkově zahodil, ani právě nechci. Takže chci jít závody minimálně dokud vlastně všichni členové ty naši současní jedů týmu a mých dětí budou chtít jezdit ty závody na těch koloběžkách. Samozřejmě pokud někdo bude chtít nějakou koloběžku, dejte mi vědět, protože pořád nějakým způsobem participuju právě i při tom prodeji, stavím koloběžky, pomáhám konzultovat. Nechal jsem si vlastně v té firmě takovou jakoby pomoc, nebo slíbil jsem, že pomůžu vlastně pořád vlastně s řešením toho vývoje a výroby a postupně ty věci, ty předchozí, nebo ty, které mi vždycky zůstaly během toho prokousávání se všema těma pozicema v té firmě, za to, co mi zůstalo vždycky z každý takový ty pozice, tak jsem předal dál někomu jinému, který s tím dál nějakým způsobem pracuje, to už je na něm, ale slíbil jsem, že vlastně budu pomáhat, jak to půjde, alespoň prostě s tím vývojem, se kterým momentálně mám nějaké zkušenosti, nebo minimálně prostě jakoby v té firmě asi největší, takže než to prostě někdo se úplně totálně třeba chytne a bude to chtít dělat sám, tak, nebo že bude to chtít dělat dobře, tak prostě možná se úplně jakoby v tomhle směru stáhnu. Ale to je život, prostě já jenom doufám, že to prostě nikoho nějakým způsobem neovlivní, že by na ty koloběžky měl nějaký jiný pohled, byla by to velká škoda, ty koloběžky jsou skvělý, baví mě, baví spoustu lidí okolo, jak jsem říkal, takže jenom bych chtěl, abyste tady ty věci věděli. No a teď bych vám rád ukázal vlastně, co bych chtěl dělat dál. Člověk se pořád v vozovkách něčím musí bavit, že jo? No ale hlava, to je mocná čarodějka, že jo? Takže se vlastně nějakým způsobem dá tady ty věci trošku zařídit nebo tomu nějakým způsobem pomoct. No a já jsem tomu pomohl tím, že jsem prostě soustředil myšlenky na něco pěkného a to jsou štítky. A štítky, a lidi říkají, to je krása, co, jaký štítky nebo něco takového. No helejte, já vám řeknu, mám jednoho kamaráda z průmyslovky, který před časem začal dělat obchodního zástupce pro firmu Radberger, což je jakoby německá firma a tady v Čechách má svoji takovou pobočku a výrobnu už 30 let. No a on mi taky ukazoval, co a jak dělá prostě a on vlastně dělá obchodního zástupce na výrobu různých těch plastických věcí. To vám ještě za chvilku ukážu. A mně se to hrozně líbilo, protože jsem tak trošku vždycky uchyl na takové ty plastické věci. Něco takového, taková ta trvalá hodnota, taková ta, víte co, takový taky na těch autech třeba prostě ty nápisy, jak si s nima člověk může takhle pohrát těma rukama. Hele, možná to teďko zní trochu úchylně, ale prostě ta plasticita dá tomu produktu určitou exkluzivitu, takovou trvalou hodnotu. Není to jenom nějaká obyčejná samolepka, která by tam byla na tom nalepená. A
A to se mi na tom právě hrozně líbilo a říkal jsem si, ty krásy, kdyby jsem něco někdy chtěl dělat jinýho než ty koloběžky, tak by to bylo právě tohle. No a ten Lukáš, jsem se bavil s tím kamarádem, někdy v červnu prostě říkal mi mimochodem, asi trošku ještě upravím, mimochodem, že tam zrovna končí jeden ten kolega za tu oblast Příbram a v okolí střední Čechy a říkám, prosím tě Lukáši, hlavně ať nikomu jinému nedávali vědět, já se o tu práci budu zajímat, samozřejmě, prostě to mě fakt vždycky hrozně zajímalo a on, no tak já se zkusím zeptat a tak, prostě on potom říkal, že tam nikoho nepotřebujou zrovna momentálně, že té oblasti rozhodli, že si budou dělat sami. Vyšlo z toho vlastně postupně, že vlastně s tím obchodním zástupcem, s tím jeho fungováním tam v té oblasti neměli moc dobré zkušenosti, tak říkali, že se na to vyprdnou, prostě udělají si to nějakým způsobem sami. No a já jsem se do toho tak nějak do té firmy vecpal. Telefonoval jsem, ptal jsem se, že by jsem se s nimi aspoň chtěl sejít. Oni říkají, no je pravda, že prostě nikoho teď momentálně na to nehledáme a tak prostě říkal, dobře, nevadí, já se s vámi jenom třeba rád sejdu a uvidíme, popovídáme si a tak prostě. No takže jsme se dohodli na nějaký schůzce někdy v půlce září, no takže jsem tam byl na té první schůzce. Tak jsme se o tom pobavili, co a jak a tohle, to taky se divili, vy prosím vás s těma vašima zkušenostma, tak prostě proč chcete dělat tu práci? A já říkám, protože se mi hrozně líbí ten produkt, mně se totiž hrozně líbí to, co děláte, je to kvalita, prostě možná jak je to právě napojí na to Německo, prostě tak to nejen, že to výborně vypadá, ale zároveň to dlouho vydrží a to je pro mě taková ta trvalá hodnota, kvalita, trvalá hodnota, že to prostě vydrží. Ale mě jsou spojený s těma logama na tom autě, ale oni toho dělají mrtě, oni toho dělají hrozně mnohem víc, co vám za chvilku ukážu. Takže tuhletu práci nakonec po ještě dalším jednání, kdy jsme se za týden na to jsem tam měl znova, kdy tam měl přijet prostě i majitel vlastně tady ty české pobočky a bavili jsme se znova, měli jsme znovu takový pohovorový kolečko a tak prostě. A vlastně oslovil jsem je natolik, že vlastně jsem tu práci toho obchodního zástupce pro tu lokalitu, tý Příbramy a okolí získal, podepsal jsem smlouvu, během toho vlastně prvních dní školení a momentálně mám za sebou asi 5 dní školení, takový velký nalivárny o produktech. Ještě nemáme úplně všechno dokončený, po novém roce tam ještě budu muset jít znova. Programy jsou v němčině, takže budu muset oprášit svoji němčinu, kterou jsem měl na základce i na porumce. A nechtěl jsem ji dělat, že jo? Ale budu muset teďkon, ale je to prostě něco novýho. Takže takhle vlastně jsem se dostal k téhletý práci a jsem zvědavý, jak to bude. A teď se možná ptáte, ty krásota, že ty budeš obchodák a já vždycky říkám tady při těch příležitostech, ale nebudu, no, jako, jsem obchodák, budu obchodák, ale to, co mě na tom právě hrozně láká, je právě to, že nebudu prodávat nějaký Coca-Cola, kolik chcete Coca-Cola, anebo tamhle kolik chcete sušenek a něco takového, ale že budu vlastně konstruovat ty štítky s každým zákazníkem. Když budu mít nějakého nového zákazníka, tak budu vlastně konstruovat ty štítky, nebo ty věci, co budou oni konkrétně chtít. Budu jim navrhovat i zároveň nějaký design, ty možnosti, protože těch možností, tak jak to udělat, jak cenově, tak kvalitativně, tak je strašně moc a člověk musí zjistit od toho zákazníka, jaký požadavky má, na co to bude, kde to bude bydlet, prostě tady ty věci a podle toho to vlastně navrhnout, jaký tam budou lepidla, jaký tam budou vrstvy, jaký tam bude materiál a podle toho to potom dát nějakým způsobem dohromady. To mě na tom nejvíc lákalo, že ta obchodňařina je vlastně spíš jako úplně na konci, takže uvidíme, jak to bude fungovat. Přátelé, říkám to teď v tom, že to je samozřejmě velká změna pro mě a budu rád, když mi v tomhle budete držet palce, protože to nebude úplně jednoduchý, ale věřím, že takováhle věc a takováhle změna bude ku prospěchu. Tak to je asi momentálně všechno k tomu úvodu a teď vám chci ukázat, co vlastně, jaký produkty, nebo to nejsou produkty, které by jakoby kusují, protože každá věc je individuální, ale nabral jsem si tam nějaký vzorky, dostal jsem nějaký vzorník, dostal jsem nějaký další věci a to vám teď ukážu, abyste viděli, jaký všechny typy se vlastně dají dělat, abyste si nemysleli, on dělá nějaký samolepky nebo nějaký štítky. Ano, samolepky, jo, to taky prostě, ale zase z kvalitního materiálu, nejde na nějaký vytištění, tak na tiskárně prostě musí to něco vydržet a je to vždycky na základě těch požadavků toho konkrétního zákazníka. Jo, jdeme na to, mrkneme se na to.
Dostal ještě nějaký takový krásný kufříky, které třeba tady to je konkrétně kufřík na ukázku vlastně správné aplikace těch polepů, aby to tam správně drželo. Mimochodem ani jsem nevěděl, že všechny samolepky jsou takzvaně tlakocitlivý, jo, že se na ně musí fakt zatlačit, aby se tam aktivovala chemická reakce a aby to vydrželo. Tady mám potom nějaké věci ohledně řešení třeba odstínu a tak, prostě tady těch věcí doplním si to ještě o nějaký další měřící přístroje, jako třeba chybí mi tady šupléra, že jo, prostě a nějaký takové drobnosti, možná tvrdoměr. To se ještě uvidí. Takže takovýhle krásný kufříky tady mám, k tomu mám prostě nějaký vzorkovník, třeba ukázaný, třeba korkový štítky, že jo, když někdo chce na nějaký produkty. Tady jsou krásný hliníkový štítky, plastický, to se mě právě na tom hrozně líbila, ta plasticita. Škála těch možností, Chromotion se nejčastěji používá u těch aut třeba, jo, to je taky Chromotion, tohle jo, minimálně pro N-Club, to bych měl mít na starost Hyundai třeba například, prostě tady ty věci, takže tady to je třeba, to jsou taky, to znáte, že jo, prostě to jsou taky ty plastické části, plastické samolepky, které se používají všude možně, tomu se říká Royal Plast, to je taky speciální technologie, k tomu vám něco povím, jo, těch tady takový ten v tom zorníčku, tady jsou třeba krásné věci, to už jsou hliníkové štítky, tady to myslím, že Mossaznej teda, a tady jsou hliníkové štítky, kde se prostě dá dělat úplně krásné kontury a opravdu to vypadá skvěle, jo, takhle to je tady vidět, to je prostě pecka, takže, no a tady jsou potom už, tady už vlastně řezaná grafika, ale nejsou to jen tak klasické samolepky, které se používají třeba v reklamkách, tohle to jsou věci, které musí vydržet na těch produktech, i třeba nějaký teplotní odolnosti a tak, jo. Takže tam se hodně laboruje třeba s těma samotnýma kvalitama lepidel, způsobu aplikací, jo, tady jsou třeba, jo, že to musí třeba vydržet i třeba na lyžích, že jo, prostě všechny ty podmínky, co tam u toho mají být, štítky, výrobní štítky, které můžou být jak hliníkový, tak celkově plechový, to mám třeba tady, to vám tady můžu ukázat, tady to je třeba přímo, tady to je dělaný proravák, klasický kovový štítky na nějakých produktech, to může být prostě i na vozíkách, autech, že jo, těch věcí tady je fakt normálně mrtě, těch možností, tohoto jsou zase třeba takový ty ovládací panely, jo, kdy tady jsou vystouplý části a ty tlačítka, má to něco ovládat, můžou být podsvícený, nemusí být podsvícený, tohle je třeba na polohování, různě přivolávání sestry u takových těch polohovacích lehátek, jo, protože, jo, to mám třeba tady někde, kde já to mám, jo, tady to je třeba v tom reálu, že jo, tady ten, jo, takhle to vypadá, tak tady ty věci umíme dělat, tady jsou třeba klasický takový ty čelní panely k různým přístrojům, jo, toho tady mám mrtě, tady to mi je mimochodem, to je ta černá, tady ta modrá folie, to není folie, je to folie, ale je to vlastně nanášená sítotiskovou technologií a je ten ochranný vlastně před tu aplikací, že jo, má to mít třeba i dotykové části nebo prolisované části, jo, aby to reagovalo na to stlačení těch tlačítek, které jsou třeba zakomponované pod tím. Tady mám různé štítky, to tady vidíte, jak to tady celkově mám teď rozházený, protože jsem si tam nabral spoustu vzorečků, spoustu věcí, tak abych si to mohl ohmatat, zároveň abych mohl případně zákazníkům ukázat, co jsme schopni dělat, aby si to mohli líp třeba představit. Nějaký vzorečky tam můžu nechat těm zákazníkům, vám přivezu. Jo, tady jsou taky vidět prostě zrovna tady ty štítky, jo, nějaký ty části ovládací panelů nebo třeba tištěných spojů, že jo, prostě, takže to je to. A já třeba tady to mám teď rozsortovaný, já to vám ukážu tady,
třeba Tatru pro Tatru dělají spoustu let, vlastně ty veškerý loga, ty nápisy. To jsou ty klasické věci, co třeba znáte na těch autech. Jo, to je zrovna z toho Chromotionu. Jo, ten Chromotion, ten se používá třeba v tom automotivu úplně nejčastěji. Jo, to je taky jakoby typ toho Chromotionu. To je to, co přesně na těch autech je výrazný. To, co tam je vidět, kdyby tam byla jenom nějaká obyčejná samolepka, tak to strašně degraduje, ale to není jenom u těch aut, že jo, těch věcí se dá vlastně tady tím způsobem obrandovat úplně strašně moc, jo. Takže to je třeba to je ten Chromotion, který se používá u toho automotivu. Je toho mrtě. Třeba tady je Eclipse Cross, že jo, prostě u toho takový ty krásný písmenka, které jsou rovnou už ty dostačí, tak aby se tam dobře aplikovalo. Ale můžete vidět tady, že těch štítků, těch možností a těch kombinací různě barev a tak, tady už jsou teda hliníkový, že jo, pro Trido se dělá spoustu let, třeba hliníkový ty štítky na ty vrata, ať něco vydrží, že jo, tady jsou výrobce kávovarů, tady mají různý limitované edice, prostě co tady třeba mývají v tom automotivu, taky viď, kávovary, Audi, Thule, jo, těch věcí, jenom to tady ukazuju právě na tu představu, jaká rozmanitost v těch štítkách je, jo, že to nejsou jenom nějaký takový obyčejný samolepky. Royal Plast Relief Plus je takový hodně plastický, dvojnásobně potištěný, tak aby tam ta 3D plasticita byla umocněná co nejvíc. Mimochodem, tady mám jednu krásnou, se mi hrozně líbí, jestli to tam bude vidět i na tom videu, že to je vlastně taková ta 3Dčková, která, když se na to člověk podívá, tak tam vidí, kdy byla hluboká taková tlustá samolepka, ale přitom je to takhle tenký, že jo. Takže ty věci jsou opravdu moc pěkný, jo, to se mi právě na tom hrozně líbí, jak to vlastně jednak to perfektně vypadá, je to perfektně přesně zpracovaný, úplně nádherně a hlavně to dlouho vydrží. Jo, mimochodem třeba tady to jsou takový ty na ty pípy, jo, jak třeba přijdete do hospody a je tam ukázaný u té pípy nalepený třeba jaký pivo momentálně točej, tak to vlastně děláme taky. Tohoto konkrétně to už jsou jako takzvané jako předohnutý štítky, tohle je zrovna nějaký luxusní šampaňský, aby to drželo na té lahvi, aby se to neodlepovalo, že jo, prostě pro karbonový lahve dělají do Francie prostě takový speciální polepy, protože to jsou pěkný drahý lahve, který stojí spoustu peněz, protože jedna část je to, že jsou to opravdu lahve vyráběné z karbonu. To jsou třeba na hlavové trubky u koloběžek a tak prostě, takže u jedu koloběžek určitě můžeme očekávat dřív nebo později už konečně nějaký plastický krásný loga vepředu, který to hodně pozvednou. No mám tady momentálně bordel, protože tady mám různý vzorníky pro zákazníky. Tady mají pěkný katalog, prostě speciálně udělaný vlastně, aby tam byly vidět veškeré tyhle jejich produkty a co se všechno s tím dá dělat, ale jak říkám, je to individualita. Těch kombinací materiálů je vlastně nekonečné množství a těch tvarů, já když jsem viděl jenom základní věci, třeba i v té vzorkovně, kde jsem si mohl nabrat ty veškeré vzorečky, jo, tak jsem z toho byl opravdu prostě, když hodějí veverku do pytle s oříškama, a mohl jsem si nabrat cokoliv, proto jsem si tady toho nabral, bych řekl, poměrně dost. Takovouhle galerii, prostě rád se s někým podělím, pokud to někoho bude zajímat, něco tady z toho chtěli, tak mi když tak dejte vědět, když to využijete, bude se vám to líbit, tak určitě rád to pro vás udělám. Tady jsou potom vidět i ostatní štítky, který vlastně jsou jako příkladně nebo taková ukázka právě, takový příklady toho, co všechno vlastně můžeme vyrábět. Je to opravdu parádní, takže doufám, že jste aspoň trošku pochopili, proč mě třeba tady to začalo zajímat. Pro někoho to stále bude, že prostě jsem se asi zbláznil, ale uvidíme. Přátelé, viděli jste teď to, co mě oslovilo, to, co mě opravdu se dlouhodobě líbí, že vás to aspoň trošku oslovilo v tom směru, že si nemyslíte, že jsem se úplně zbláznil, ale je to prostě taková určitá úchylka, kterou jsem dotáhl vlastně do toho profesionálního života a
budu rád za pochopení a zároveň samozřejmě je to taková trošku agitace na to, že pokud byste náhodou věděli o někom, koho bych mohl tady tím způsobem oslovit, že se to hodí do těch průmyslů, někde, kde něco třeba vyrábí, těch možností, opravdu ty aplikace je strašně moc. Já tomu říkám, že vlastně kromě jídla, kromě rohlíků, tak se to dá aplikovat úplně na vlastně všechny možné produkty. A jak říkám, skvělý na tom to, že to je kvalitní, je to vlastní výroba, je to firma, která je klima neutrální, snaží se pro tu přírodu dělat úplně maximum, takže vlastně veškerý COčka, takové věci prostě dokáže kompenzovat vlastně něčím jiným, ať je to třeba výsadbou stromů nebo prostě nějakýma různýma recyklacemi a tak prostě používáme i další recyklované materiály, takže je to firma, která má vlastně tím, že má ty německé prvky, tak jsou poměrně jako dost dobře propracovaný a ten systém se mi tam strašně líbí, ta výrobna je nádherná, jsou tam podlahy, ze kterých normálně by se dalo jíst, mají tam i pěknou jídelnu, ale to mě nezajímá, protože já jsem v uvozovkách na volné noze, protože jsem pro tuhleto oblast té Příbramy, části Prahy, okolí, to vám ještě ukážu, jakou část mám na starost, abyste věděli. A když někoho to osloví, někoho chci, aby se to věděli, že to vůbec dělám, jo? Že třeba někoho, to nemusí být teďkon, ale prostě někoho to může, někdo bude potřebovat něco takového schánět, prosím vás, dejte mu kontakt třeba klidně přímo na mě a já se o něho postarám. Díky moc zatím, mějte se krásně. Ahoj.